97. Jsem trošku narezal na tom Mikuláče. Jsem úplně jasně signalizoval, že chce jít po loptě a on nacpal po pěsti. Protáč přistěl jako vyčála. A to koupal tam ze zadu. Ne, něco pro mílu. Kam, že prohazuje? Hrval to po pěsti. Po pěsti, jo. Ale potom po něm, co šel ten, tak toho pustil normálně po loptu, úplně čistě, jo. Ale tomu Němcovi šel po loptě a on ho nacpal po pěsti a tam se narazil ten pesek. Nehybal rukama při kůzi ten sol. Taky asi to není úplně. Pravda, že ale on tak chodí. Když rozličí chce, tak... No, to má můj při tom sedání, zastavení se tam tou hlavou úplně. Já se divím, jako jo, oni v Německu mají docela přísný ty kvalifikace, že se to dělá. Thank you.
Of course.